Tady je Rajniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Scryingu, kde budu věštět z krystalů. Možná by bylo fajn, kdybyste se jenom sami na ty krystaly, co tu mám, naladili. Já si ještě tady zamíchám, karty mi chodí. Takže já si žádám pro své odběratele o poselství, které potřebují obdržet pro následující období. Já hodně teď potřebuju se s těmi kameny spojit. Plně cítím, že je mám všechny takhle pěkně osahat. Že někdy ty informace z těch krystalů dostáváme jako vizuálně, když to takhle řeknu. Někdy hodně energeticky, že se vlastně jako otisknou ty informace do vašeho těla, když to tak zjednoduším, jo. Je to jako kdybyste si tiskali tiskátka do svého energetického systému. Dobře. Zatím mlčí, musím říct, tak ještě si počkám chvilinku. Tak a chodí mi vzít znovu tento. Úplně tady z toho získávám dojem posledních kroků Gandhi před jeho smrtí. A čistě to vnímám jako nápovědu pro vědomé žití. Že abychom byli spokojeni s tím, co žijeme, jak žijeme, mohli bychom si představit, že každý náš krok je krok poslední. A chodí mi 100 posledních kroků. Je to vlastně návod k meditaci do vašeho příštího dne. Tedy zítra
si najděte chvíli, kdy se půjdete projít, a může to být spojeno s procházkou do práce. Může to být spojeno s nákupem. S návštěvou přítele. S vycházkou se psem. V určitý moment si řekněte, teď jdu svých posledních 100 kroků. Následujících 100 kroků je mých 100 posledních kroků v životě. Až udělám ten poslední krok, zemřu. Nejde o to, jestli fakticky zemřete. Jde o to, jít do vědomé přítomnosti. A vědomí, že vašich 100 kroků je 100 posledních kroků, které uděláte, vám pomůže nastolit v životě změnu. Sto posledních kroků. Jak rychle nebo pomalu je uděláte? Co všechno budete vnímat jinak? Nebo víc? A nebo o trochu méně? Bude tam tichý úsměv, odpuštění, pokora, jaká kvalita v těch 100 krocích bude? Vy si to rozhodnete. A až uděláte 101. krok, udělejte ho jako restart, vstup do nového života se vším tím, co jste objevili v těch 100 uplynulých krocích. S vděčností, s radostí, s úctou, s milosrdenstvím. Co za kvalitu v těch 100 krocích v sobě objevíte? A kterou přinese to do svého nového života? Nadechni se při každém kroku a procit vůni růže. Nechej jí tajemství. Nechej se tím tajemstvím vůně růže naplnit. A to tajemství si chovej v úctě a nes ho svým životem nadále. Namaste.